prosím. Ahoj, Kamil. No to snad není možný. Kdy ses vrátil? Včera. A co ty? Pořád bydlíš? Jo, pořád. Sama? Už ne, ale klidně se zastav. Pomůžeš nám s cukroví. Péct? Nebo ochutnávat? Uvidíš, třeba to na tebe čeká překvapení. Zavolejte o svátcích svým blízkým. Možná vás překvapí, jak málo může stát pár milých slov. Překvapení? Braun představuje zcela novou řadu Braun Sapphire Jet. Její vylepšený, jedinečný a intenzivní čelní výstřih páry dokonale připraví látku, takže žehlící plocha Sapphire po ní snadno klouže. Testy prokázaly, výsledky jsou nepřekonatelné. Zcela nová žehlička Braun Sapphire Jet. Nepřekonatelná i za nejnáročnějších podmínek. Pravého muže poznáte podle vůně v denim, zvláště o Vánocích. Jsi tu taky? Nebojíte se dobrodružství? To nesmí. Puste se do toho se dvěma báječnými kamarády. Ve filmu Potkal jsem ho v zoo na Nově. Jsem Kolumbus. Jak je krásná. O tajemné dívce z obrazu a dlouhém putování královských princů. Nikdy jsem tě neviděla. Přijel jsem si pro své bratry. Jedna z nejkrásnějších pohádek. Třetí princ. Na Nově.